Čau lidi, tady Ulby, vítám vás u svojí nespoilerový recenze na Terminator, Dark Fate, alias Terminator, temný osud. Říkám hlavně nespoilerová, protože je mi jasný, že většina z vás bude chtít psát určitě spoilery dolů do komentářů, takže vás prosím, buď je nejdřív označte, anebo si klidně počkejte, protože udělám určitě i spoilerový pokec. Dobrý, to jsme si řekli, takže jdeme na tu recenzi. A první, co teda řeknu je, že zahraniční recenze opravdu nelhaly. Opravdu se jedná o nejlepšího Terminátora od dob Terminátora 2. Což teoreticky nemusí zase znamenat moc. Je to vlastně jako kdyby vám někdo řekl, hej kámo, líbil si ti Terminátor 1? Jo. A líbil si ti Terminátor 2? Jo. No tak jako nečekej, že by se dostal něco na takovýhle stejný úrovni, jo? Je to jenom lepší než ty další pokračování, jo? A zase, aby to nekritizoval, jo, tak řeknu rozhodně. Je to lepší než ta sračka Genesis, nebo Genesis, nebo jak se to vyslovuje. Je to lepší než Salvation, kdy musím říct, tam se mi rozhodně líbilo to, že se to šlo vlastní cestou, mělo to nějaký dobrý nápady, ale nemělo, nebo spíše neumělo nějak moc dobře realizovat. A upřímně, řekl bych, že ten film kvalitně vyšel skoro na stejno jako Terminator 3 z Povora strojů. Ale to z něj možná mluví jenom nostalgie, takže to přeskočíme. Věřte mi, že bych se nejradši na tu recenzi úplně vykašlal a rovnou bych vám teď sypal ty spoilery, protože to je to jediné, o čem chci mluvit. Ale nebojte se, opravdu teď říkat nebudu, dokážu vydržet, takže jsem si to nějak sepsal tak, aby prostě tady všechno, co řeknu, nebylo nic spoilerového, jo? Opravdu, bude na to spoilerový video, počkejte si plus minus nějaký 2 dny od té doby, co vydám tady tu recenzi. Jo? Takže jdeme na to. První stražeme něco o ději filmu, kde upřímně to není nic vytoborného. Prostě tu máte stejný koncept jako ve všech předchozích filmech až na Salvation. Stroj z budoucnosti je poslaný zpět do minulosti a zabil důležitou osobu, která nějakým způsobem ovlivní apokalyptickou budoucnost. Aby film netrval jenom nějakých těch 10 minut, tak je na ochranu oné důležité osoby poslán zpět v čase i ochránce, ať už se jedná o obyčejný vojáka Kyle Reese, nebo přeprogramovaný Terminátora s ksichtem Arnolda Schwarzeneggera, nebo nově vylepšenou postavu Grace, kterou hraje Mackenzie Davis, která jakoby vypadla z hry Deus Ex. No, koukal jsem, že si většina lidí stěžovala, že je to jak přes kopírák, ale když si uvědomíte, že pouze Salvation se odchýlilo od toho zavedeného konceptu a dostalo od fanoušku jenom samou kritiku, tak se vlastně ani nemůžete tvůrcům divit, že šli radši na jistotu. Když to není rozbitý, prostě to nespravuj. Tak, teď si teda řekneme nějaký pozitiva k filmu. A první teda z nich je lokace, ve kterých se teda film odehrává. Když se teda podíváme do Mexico City a do Texasu. A možná to nikomu tak nepřijde, ale mi to přišlo jako příjemný zpestření oproti tomu, kdy vlastně každý předchozí Terminátorský film se vždycky odehrával jenom v Los Angeles. Když možná nepočítám Salvation, ale to bylo v postapokalyptické budoucnosti, takže to nevím vůbec, kde se odehrávalo, jo? Nepodstatný. Další věc teda je, že film má strašně moc rychlý spát. Furt je tam nějaká akce, takže vlastně ten film nemá ani vůbec šanci vás úplně začít nudit. To je podle mě velký plus. Dál tu teda máme návrat Lindy Hamilton ve své ikonické roli Sary Connorové. A opět musím říct, pro mě příjemný zpestření, kdy vlastně ona ožívala úplně tady ten film, když jsem si potom zpětně řekl, jak moc mi vlastně ve 3., 4. a 5. filmu vlastně její postava chyběla. A vlastně ještě se tak přiznám, podle toho jeho chování, jak byla furt taková nasraná, nevrlá, mi strašně moc připomínala Jamie Lee Curtis v loňském Halloweenu, kterou můžete znát vlastně jako Laurie Strode samozřejmě. Tak, a překvapivě teda poslední postava, o který se zmíním teda ještě, je Mackenzie Davis, která hraje postavu Grace, kterou jsem si i přes ty první pohybný propagační materiály celkem docela oblíbil. A to už je co říct. Teď teda přejdeme k nějakým negativům. A první, co teda asi skritizuju, je hlavně akce, kdy většinou je nepřehledná, jsou tam strašně moc rychlý střihy, nebo ty záběry jsou tak strašně moc blízké, že vlastně ani většinou nevíte, co se na plátně děje. Plus taky se musím zmínit, že aspoň polovina těch akčních scén se odehrává v noci. A jelikož něco vždycky v noci, je to úplně na hovno. Nevím, proč takový problém, protože vím, že třeba u prvního a druhého Terminátora se skoro všechno odehrávalo v noci a vždycky to bylo strašně moc přehledný. Nevím, co za problém, jsem hodit tam nějaký pojebaný filtr. Tady když je tma, tak vlastně vůbec nevidíte, kdo co dělá.
Dobrý, jdeme dál. Další problém, který mám teda s filmem, je CGI, který je teda většinou nevyvážený. Nejhorší jsou asi podle mě ty scény, kdy Rev 9 nebo Rev 9 skáče nebo třeba běhá po zdech. Jako opravdu nechápu, proč ty scény nebyly třeba vystřižený, jo. To je vyloženě, jako kdybyste třeba koukali, jak Robert Patrick jako ta tisícovka furt jako někde běhá, skáče a prostě si řeknete, jo, to vypadá zrovna blbě. Nevím, proč to tam je. To jsou opravdu scény, které nám vůbec by neměly. Zbytečně se s tím musí potom každý srát, aby to nějak tak vypadalo a vždycky to vypadá spíš směšně, než třeba strašidelně. K čemu se potom ještě zpětně dostanu. Pak taky musím zmínit hudbu, která mi nepřišla kdo ví jak výrazná. Když jsem se vlastně zamyslel, když jsem odcházel z kina, hele, a jak to vlastně bylo se soundtrackem, tam si jako skoro nic jako nevybavím. Ani hlavně ta ikonická si nepamatuju, kdy ve filmu zasněla. Možná jenom v jedné části, když se vydal Terminátor do akce, ale to bylo všechno, nic víc. A rozhodně bych ještě chtěl říct víc těch negativ, jo, ale to si spíš nechám až na ten svůj spoilerový pokec. Teď teda jdeme na něco, čemu říkám šedá zóna, což je takovej mix pozitiv a negativ, kdy vlastně nevím, jestli by to mělo spadat do toho nebo do toho. Takže jdeme na to. A prvního, koho teda musím zmínit, je Gabriel Luna jako Rev 9. Jeho design byl relativně zajímavý, ale ten herec mi v té roli nepřišel vůbec strašidelný. Jako hele, věděl jsem, že se určitě nedokáže vyrovnat té tisícovce z tváří Roberta Patrika, ale jako upřímně, i ta TX z Terminátora 3 mi přišla jako strašidelnější. Když se třeba objevila s naším Terminátorem Arnoldem prostě v jedné scéně, tak jsem si říkal, ty vole, Arnold je v prdeli, ta s ním úplně vymete podlou. Ale tady mi vždycky přišlo, že všichni nad ním vždycky měli převahu. Protože na něj byly 4, jo, takže si říkám úplně, to je kurva docela nevyvážený. Hlavně jsem nepochopil, když už tam byly nějaký ty akční scény, kdy bojovali 4-1, proč se aspoň většinou vždycky nerozvolil ten debil? Nebylo by to aspoň trošku vyvážený? Nevím, jako v čem byla výhoda v tom, že byl spojený jako železo i jako ten tekutý kov, jo? Nebo nanoboti, nebo jak tomu chcete říkat. To je vedlejší. Nejhorší na tom samozřejmě je, že takovýhle pocit byste rozhodně neměli mít u Terminátora, který je momentálně ten nejvražnější model ze všech. Dál tam teda potom musím zmínit R-kový rating, který mi přišel relativně jako nevyužitej. Hele, nějaká extra krev ve filmu absolutně vůbec není. Nahota taky nic moc, pokud teda nepočítáte Mackenzie Davis, jak tam nahá mlátí nějaký policajty na začátku filmu. A pak tam máte třeba sprostý slova, kdy vlastně říkají všechny tři hlavní protagonistky, jenom holky, ale jen ocáry to zní docela věrohodně. Když mluvíš prostě Grace nebo Danny, tak je to většinou k smíchu. No, teď jste si asi všimli, že se ta recenze už blíží docela ke konci a furt jsme nemluvili o ty nejdůležitější věci. O Arnoldu Schwarzeneggerovi, který se vrací jako T-800. OK, jdeme na to. Takže, zahraniční recenze tvrdili, že se jedná o jednu z jeho nejlepších rolí v Terminátoře sáze, třeba vedle jedničky a dvojky. Ale já se musím upřímně přiznat, mně se možná jeho Terminátor víc líbil třeba ve trojce. A nemluvím jenom o fyzické stránce, jo, ale i prostě po té herecké a o tom, jak byl ve filmu využitej. Ano, tady je to relativně dobrý, ale ten Terminátor ze trojky mi víc připomínal právě Terminátora ze dvojky, který mi byl prostě bližší svým způsobem. Jako věděl jsem, že jeho role bude určitě menší než v těch ostatních filmech a bál jsem se, jak moc mi bude na plátně chybět, ale jako upřímně musím říct, že mi ani tak moc nechyběl a ústřední ženská trojka se docela dobře obešla i bez něj a to říkám jako velký Arnoldovo fanoušek. Pak musím zmínit ještě finále filmu, který mi přišlo relativně slabý oproti ostatním filmům, který bylo hlavně předvídatelný. Bylo totálně pro mě bez emocí, ale zase, abych to jenom nekritizoval, tak bych řekl, že tam máte rozhodně úplně ten nejlepší choreograficky zvládnutý souboj, jo? Teď se teda ještě musíme zmínit o tom prosazování feminismu ve filmu. Jako rovnou řeknu, já absolutně nemám vůbec nic proti dobře napsaným ženským postavám. Jako když se na tím vlastně tak zamyslíte, tak vlastně postava Sarah Connorový je taková ta jedna ze dvou průkopnických hlavních silných bojovnic. Druhá je samozřejmě teda Ripleyová, jo. Ale v tom filmu mi strašně moc přišlo, jak vám to vlastně chtějí tvůrci úplně strkat, úplně totálně do ksichtu. Jak jsou ty silný ženský postavy úplně úžasný. A ty chlapy jsou takový nějaký úplně čuráčci, jo. To možná bylo moc prostý.
Tak prostě takový kreteni, jo. Kreteni zní možná líp. Závěrem teda řeknu, že Terminátor Temný osud je dobrá akční plochovka, o které se budete dobře bavit, ale určitě nepočítejte s tím, že po dokoukání ve vás ten film zanechá nějaký hlubší emoce, jak to dokázaly ty předchozí Cameronovo snímky. S tím, že pravděpodobně si zamyslíte stejně, nespomenete, že jste na tom filmu vůbec byli. Další věc teda je, film nemá žádnou postkredit scénu, takže není vůbec nutné tam zůstávat, není to marvelovský film. A třetí věc, co řeknu, pořád si teda stojím za tím, že i tady ten film byl relativně zbytečný a celá ta Terminátorská saga měla skončit právě Terminátorem 2 soudným dnem. Ale pokud chcete mít nějaký třetí kanonický film, tak tady ten má k tomu asi nejblíž, hlavně po tom stylu a vlastně tónu, kdy opravdu je to lepší než Genesis, je to lepší než Salvation a je to o chlup lepší než Spoura strojů, jo? Takže, ode mě to teda s ním bude všechno. Moje hodnocení teda bude, že vám rozhodně doporučím, abyste se na ten film zašli do kina. Pokud se vám líbily předchozí snímky, tenhle vás bude bavit taky. Jen prostě nečekejte nějakou obří inovaci v tom, protože vlastně už si myslím, že celý ten koncept Terminátoru je totálně vyčerpaný a další filmy asi pravděpodobně ani nechci. Vy mi teda do komentářů potom napište, jak se vám teda líbil nejnovější snímek Terminator Dark Fate. Rozhodně se teda vyhnitý tím spoilerům, jak jsem říkal, budu dělat ještě spoilerový pokec. A kdyby to teda zatím bude všechno, tak se mějte a čau. Nebo by mě říct. Hasta la vista, baby. Jestli se vám video líbilo, nezapomeňte dát like, můžete dát odběr, tady se můžete podívat na další videa a nezapomeňte dát zvoneček, abyste dostávali upozornění, když vyjdou nová videa.